Krásný den, je tu červencové vydání pořadu Autobusem tramvají. Dnes především o technologických novinkách na lince 11, ale podíváme se také na závod běžců z tramvají anebo na brzdové zkoušky historické tramvaje. Tak příjemnou podívanou. Jak je známo, dopravní podnik měst Liberce a Jablonce nad Nisou byl třetím dopravním podnikem na světě, který zavedl platby bankovními kartami přímo ve vozidle. Liberec byl opravdu průkopníkem a pionýrem v tom řešení. Byl druhý v Evropě po Londýnu. Je to podle mě osobností pana Vejnara, který se toho nebál a šel do toho, chtěl to vyzkoušet. Nyní projekt dospěl do další fáze a od 1. července jsou dovybaveny těmito validátory i všechny tramvaje na linkách 5 a 11. Na metrovém rozchodu máme v současné době 35 tramvají. U každé tramvaje v přední části vozidla za kabinou řidiče je na rámu umístěn tento validátor. A to v obou vozech soupravy. Zjednodušeně se dá říct, že nastoupíme-li teď do jakékoliv tramvaje dopravního podniku v pravidelném provozu, budeme moci kartou zaplatit. Rozhodli jsme se, že i pro cestující bude komfortnější, když budeme mít vybavený vlastně kompletně celý vozový park. Samotný nákup jízdenky je pak velmi jednoduchý. Můžete zvolit jazyk, vyberete si jízdné a buď přiložíte vaši platební kartu, která je bezkontaktní, a za jízdné můžete zaplatit a vyjde jízdenka. Nabízíme 4 typy jízdenek v základní a zevněné verzi. Ta nejvíce používaná bude určitě jízdenka za 26 korun, která platí vlastně na celé tramvajové trati. Pak je samozřejmě i v té zevněné variantě. Dále nabízíme jízdenku 20 korunovou na zónu Liberec, dále na zónu Jablonec, která platí pouze v tramvaji. To znamená, to je jízdenka 20 korun, která platí samozřejmě do části Proseče a kousku Vratislavic, a dále společná přestupní jízdenka 75-minutová pro obě dvě města za 38 korun. Že je o tuto formu placení jízdného zájem se jasně ukazuje. Za první 4 měsíce tohoto roku zaznamenal dopravní podnik 28 000 transakcí. Technologickou novinku si pochvalují i zástupci obou akcionářů, statutárních měst Liberce a Jablonce nad Nisou. Zase si myslím, že to eliminuje nějaké procento černých pasažérů, protože ne každý najednou zjistí, nemám peníze, už sedím v tramvaji, na to přežiju ty 2-3 zastávky, ale tu platební kartu třeba má a neměli jak použít. Teďka ji prostě použije. Ve 20. letech minulého století byl jablonecký dopravní podnik tak progresivní díky svému tramvajovému provozu a celému systému, že dokonce tehdejší ředitel předsedal všem dopravním podnikům Evropy, a jsem rád, že dneska opět náš sever díky dopravnímu podniku měst Liberce a Jablonce nad Nisou je na špičce v odbavování cestujících. Samotná příprava technického řešení zabrala vývojářům 2 roky. Úprava hardwareu, úprava softwaru, certifikace, jednání s bankami, jednání s asociacemi, aby ten systém mohl být spuštěn. Bylo trošičku potřeba změnit myšlení v tom dopravním světě, v bankovním světě, protože například není možné očekávat, že vozidlo bude mít vždy perfektní spojení. Přijedete do nějakého radiového stínu nebo v rámci třeba příměstské dopravy se stane, že vozidlo má zastávku v lese, kde spojení mobilním telefonem nebude. Takže to byly takové ty drobnosti, které se musely vyřešit. Máme výhodu, že už rok provozujeme tyto validátory v plném provozu, takže dá se říci, že všechny takové ty první závady už byly odstraněny před tím rokem. Díky tomu, že zkoušíme i Wi-Fi zařízení v jednom tramvajovém voze, tak jsme si měli možnost projet dopředu celou trať, aby jsme měli jistotu toho připojení. Bez problémů transakce budou probíhat po celé trase. Nyní se dopravní podnik chystá na další etapu, kdy začne těmito validátory vybavovat autobusy. A kromě samotného rozšiřování se už řeší i rozvoj této technologie. Bavíme se o mobilních telefonech nebo dokonce hodinkách, kdy můžete mít platební kartu přímo vloženou v hodinkách, jak tady vidíte. A můžu stejně tak zaplatit hodinkama, kartou Mastercard. Samozřejmě je generace, která zůstane u plastu, je generace ta mladší, kdy třeba bude mít svoji platební kartu v digitálním formátu, že to budou hodinky, mobilní telefon, ale pro ten systém je to úplně jedno, jestli přikládáte plastovou kartou hodinky, náramek nebo telefon. A podle Jindřicha Berounského by se k této technologii měl přihlásit i Liberecký kraj v rámci rozvoje tarifního systému IDOL. V současné době se řeší tarifní integrovaný systém Libereckého kraje a způsob platby, a
Zrovna platba kartou je jednou z cest, kterou je určitě potřeba sledovat. Společnost Mastercard už dokonce pracuje na doplňkové technologii, kdyby cestující s chytrým mobilním telefonem mohli platit kartou i bez použití validátoru. Pokud používáte Bluetooth a máte chytrý telefon, tak díky takovým iBeaconům, které můžete umístit buď na zastávce nebo přímo v tramvaji, když přijede, tak se může stát, že ta aplikace se vám sama probudí a nabídne vám si vybrat jízdenku v hodnotě, kterou chcete, zaplatíte a přijde vám nějaká potvrzovací zpráva, kterou ukážete vlastně revizorovi jako vaši platnou jízdenku. To je věc, na čem pracujeme. Druhou technologickou novinkou na lince 11 jsou sčítací rámy. Zatím zkušebně byly nainstalovány do vozu číslo 35. Sčítací rámy dneska máme již ve 12 autobusech. Díky vlastně těmto zařízením jsme schopni sledovat přesný počet cestujících na jednotlivých spojích a linkách. Známe detailní informace o vlastně průběhu toho daného spoje, to znamená, kdy třeba ten daný řidič najíždí na zastávku, jak dlouho trvá odbavení, jízdní dobu mezi jednotlivými zastávkami, počty nastupujících, vystupujících osob, počty osob ve vozidle. Sčítací rámy nahrazují dosud používané jednorázové ruční průzkumy. Výrobce garantuje 10letý provoz se spolehlivostí 98%. Průzkumy tedy budou přesnější a z dlouhodobého hlediska i levnější. Dopravní podnik získal teďka novou generaci prohlížeče, který umožňuje jednak analyzovat data za velice dlouhé období v jedné sestavě, čili je možné si říct, jak ten spoj byl vytížený za celé čtvrtletí, za celý půlrok, a případně podle toho rozhodnout o zvýšení kapacity dopravního prostředku nebo naopak snížení kapacity dopravního prostředku. Stejný režim vlastně platí i pro zpoždění, takže může vlastně na základě těchto dlouhodobých údajů provést korekci jízdního řádu k prodloužení, případně snížení pobytu na zastávkách. Dále nám také třeba slouží k vyřizování různých připomínek a námětů cestujících, kde se už třeba kolikrát potvrdilo, že jsme byli cestujícími požádáni třeba navýšení počtu spojů z důvodu, že linka je přeplněná. Nasadili jsme rámy a tyto informace se nám třeba nepotvrdily, nebo naopak jsme třeba i přidali nějaké posilové spoje. Nyní tedy dopravní podnik umístil sčítací rámy do první tramvaje a postupně chce jimi vybavit 12 vozů, tak aby mohl dělat přesné průzkumy nejen pro potřeby oddělení jízdních řádů, ale i pro objednatele, kteří na dopravu přispívají, tedy obě statutární města a Liberecký kraj. Budeme mít přesné informace na trati číslo 11, kolik lidí je přepravováno tím kterým spojem. Do budoucna chceme osadit pokud možno všechny dopravní prostředky s sčítacími rámy, abychom dokázali právě uživatelům vyjít vstříc co nejlépe s úpravou jízdních řádů. Oproti sčítacím rámům v autobusech, které jsme si představili před rokem, musí tyto splňovat nároky drážního zákona, na což dohlíží drážní úřad. Tak, aby to zařízení bylo skutečně odolné, ať už je to klimatická náročnost, odolné vůči otřesům, odolnost vůči automatické kompatibilitě, tak aby neublížilo cestujícím při různých, řekněme, nehodových událostech a podobně. Navíc naše tramvaje jezdí často jako soupravy a tak je potřeba umět statistiky z obou vozů spárovat. Úprava spočívá ve dvou krocích, jednak na vozidle, kdy ta naše jednotka vlastně komunikuje s palubním počítačem vozidla. Ten palubní počítač sděluje v každém voze individuálně, jestli to vozidlo je v režimu tažené nebo řídící. A na základě těchto informací vlastně analyzátor potom umožňuje ty data spojit, určit, které vozidlo v té soupravě bylo jako první, které bylo jako druhé a jak ta souprava byla vytížena. Před rokem uspořádala parta nadšenců spontánní závod běžců z tramvají v pravidelném provozu. Sportovci vedle tramvaje tenkrát zaujali nic netušícího řidiče. Přijel jsem na Konečnou a koukám najednou, kluci se mi řadí vedle tramvaje, udělali z písku lajnu a říkám, chlapi, co se děje, dáme si závod na Konečnou. Nebylo to nic oficiálního, ale pak slovo dalo slovo, přes sociální sítě se to domluvilo, zorganizovalo a vidíte, účast úžasná a věřím tomu, že z toho vznikne nová liberecká tradice. Ke druhému ročníku už se liberecký dopravní podnik oficiálně připojil. My jsme se rozhodli, že vypravíme speciální tramvaj. Tato tramvaj vlastně provází běžce a veze jejich rodinné příslušníky a kamarády. A je to ta tramvaj, kterou běžci vlastně se snaží zdolat a překonat. Předběhnout tramvaj na trase z Lidových sadů do Horního Hanychova se nakonec podařilo 5 běžcům v čele s iniciátorem závodu. Zvítězil Honza Šulhov, na druhém místě skončil Pavel Hradec a třetí Vojta Galáč.
Nápad vzniknul už před několika lety, když se mi vlastně podařilo jít ze školy a běžel jsem na tramvaj, bohužel ona mi ujela, takže jsem se rozhodl, že ji zkusím doběhnout. A když jsem běžel na další zastávku, tak tam mi taky ujela, tak jsem to zkusil ještě na druhou a ta jsem mi konečně doběh, ale mi bohužel zahla do vozovny. No. Takže takhle to vzniklo, říkal jsem si, že to někdy zkusím napravit a porazit jí. Nakonec se to podařilo dneska minulý rok. Celkem se na 8kilometrovou trať vydalo téměř 50 běžců, které neodradil ani déšť. Běželo se krásně, zabouřilo trošku, takže vzduch hezky pročistilo vzduší. Takže super. Když začal kopec, tak začaly tuhnout nohy, ale pak to bylo dobrý. Náročný to bylo, ale rok jsem neběhal, ale risknul jsem to dobrý. Běžci byli výborní, měli to natrénovaný a my jsme jim fandili. Samozřejmě celá tramvaj jim fandila, protože porazit takovýhle stroj, to je opravdu už kumšt. Vedení dopravního podniku je velmi rádo, že jsme se mohli vlastně k takovémuto netradičnímu závodu Libercem přihlásit. Vidíme v tom určitou propagaci městské hromadné dopravy a hlavně vůbec zájem Liberečanů o sport, o dopravu a o zábavu. Podle ohlasu by se ze závodu mohla stát tradice a možná se dočkáme i jiných tratí, i když meziměstská 11 to nejspíš nebude. Po tom úspěchu v prvním ročníku jsem na to koukal, na tu trať z Jablonce do Liberce nebo obráceně, ale to bych musel být nějaký Keňan nebo nevím, abych měl šanci vůbec, protože ta samozřejmě je o něco delší a ta tramvaj tam jede poměrně hodně rychle a tam bohužel ta šance není, nicméně mám v hlavě nápad, že by se běželo z Malíníku na Fínerku, což tam jezdí autobus a ta šance tam taky je, no, překonat. Ale to je jenom taková myšlenka, uvidíme, jestli z toho vznikne nějaká událost do budoucna. Přiznejme si to všichni, komu z nás se někdy něco ztratilo, například v autobuse nebo v tramvaji. Asi všem. Dopravní podnik měst Liberce a Jablonce nad Nisou se teď připojil k systému e-ztráty, který nám pomůže získat naše ztracené věci zpět daleko pohodlněji. Dopravní podnik nachází každoročně ve vozidlech nebo na zastávkách stovky dokladů, klíčů, mobilních telefonů a dalších ztracených předmětů. Od začátku letošního roku do dnešního dne evidujeme 519 ztrát a nálezů. Portál e-ztráty se nám líbí, protože vlastně se snaží o jakousi centralizaci těchto ztracených věcí v kontextu celé České republiky. Všechny nálezy se sdružují na jednom místě, jsou dohledatelné online a tím pádem stačí, když něco ztratíte, zjistíte to, tak nemusíte nikam volat a najdete to normálně ze svého počítače. Nalezené předměty se dají na serveru vyhledat pomocí filtrů. Přesně si tedy můžete vybrat místo ztráty nebo instituci, která předmět nejspíše našla. Po rozkliknutí nechybí informace, kde se předmět fyzicky nachází a kontakt. A systém přináší zjednodušení i těm, kteří něco najdou. Když se zaregistrujete, že jste našel třeba hodinky, nemusíte je nikam nosit, ale na magistrát přijde e-mail, že to máte doma. A v případě, že se někdo ozve, že postrádá hodinky, tak se zkontaktuje s vámi, ale už to nemusíte fyzicky nosit. Dobrou zprávou je, že cestující v městské hromadné dopravě jsou v naprosté většině poctiví. Většina zapomenutých věcí se skutečně nachází a nemáme žádné povědomí o tom, že by se počítač ztracení ve vozidle MHD nenašel. Předměty nalezené v liberecké MHD shromažďuje dopravní podnik na zákaznickém centru na terminálu Fígnerova, kde si je majitel může vyzvednout. Historická tramvaj Bovera v péči libereckého dopravního podniku může i nadále vozit cestující. Po technické stránce je totiž v naprostém pořádku. Se všemi historickými tramvajemi musíme dělat pravidelnou technickou kontrolu, jejíž součástí je elektrorevize vozidla a brzdové zkoušky a u historických vozidel se tato kontrola musí provádět každý rok. Jsme prováděli zábrzdnou zkoušku, kde se ověřují brzdové vlastnosti, zkouší se dvakrát provozní brzda, jednou nouzová brzda a jednou ruční brzda. To jsou všechny typy brzd, který tento vůz má. A s tím, že teda výsledek byl plně vyhovující, že prostě měří se to při rychlosti 25 km a říkám, zastaví to řádově na 13 až 15 metrech ta tramvaj, jo, takže absolutně spokojený. Na to, jak je to starý, tak to brzdí nádherně. Ty nejstarší v podstatě problém nemají, protože tak, jak je výrobce spočítal, nastavil, zkonstruoval, tak víceméně brzdí úplně stejně doteďka, na tom není nic měnit. Ty novější tramvaje T2, T3, tak tam už je větší možnost různého nastavení, štelování, tak tam, když ty parametry nejsou takový, tak se může stát, že se tramvaj musí vrátit a opravit. Víc už se nám toho do dnešního vydání skutečně nevejde. Příště se podíváme například na nové klenoty ve sbírkách Bovera klubu, anebo zjistíme, proč se propadalo kolejiště na Soukeném náměstí v Liberci. Tak do té doby se mějte fajn.